Takže hospoda z cípu, dva velké zlatoprameny. Platím. Slečny. No to právě potřebujeme. Podpis, no. A podpis. A už jsme se teda splavili, docela první zastávka. To byl sprint. Už jsme takhle spocený. Vyběhli jsme a běželi jsme celou dobu. Přiběhne se ještě někdo? Přiběhne, 10 dvojic. Ne. Fakt? Zatím první, jo. No. Ale nenatáčíte jim to dopředu, ale nemají výhodu. Jo, to ne. Ne, Zdržte je právě, zdržte je. Děkujeme a jdeme na to rajby. Řekněte, musíme vyměnit drona sud a takovýhle. Nazdárek. Nazdárek. Za 5 minut vidíte to. Tady. Běžíme do té se takovou hlavu. Ty vole, ty už to máš? Ty vole. Tady nahoru, Soutěž je soutěž. Děkujeme. Takže a dál běžíme kam?